Čau lidi, vítejte u dnešního videa, já vás vítám na kanále Erbecko Games. Takže předem upozorňuji. Tady tohle video si nevšimněte, jaký je ten čas, jo, prostě. Ano, jenom tak ještě k tomu lidi, natáče se to. Když jsem říkal ve dvě, tam musí ve dvě odpoledne. Ale no, bohužel nevyšlo, nedostatek místa, takže teďka už se něco uvolnil, no a teďka už můžu hrát, no. Co si zahraje? Stick, Warfare, Blood Strike. Tuhle hru doporučuji vývojáři dobrý. Překládá české review. Což je hodně dobré, doporučuju. Samozřejmě má ještě jednu hru, ale ta na kanále možná nikdy bude. Nevím. Ale tahle hra je unikátní. Máte tu panáčka, samozřejmě bez ničeho dvou a pistolkové, nic nahrané. Jsem nachcípaný. Takže si nevšímejte mého kašlání. No a jdeme představit hru. Máte tu option, tady si vybíráte krev, indie game settings, dokonce i grafik. Ale dobře, hajt. Music. Promiňte lidi, ale já vám to nerad, ale nechci dostat od YouTube copyright strike. OK, lidi. Čekejte. OK lidi. Tak jsem tu, já jsem si to vytvořil takhle. Bo. Game, takže... To mě tu vylepšit. Televize si nevšímejte, prostě nás zaplou televizi. Jo, to je joystick. Fast, tak nechám. Krev. Malá, velmi malá a vysoká. Blood control nechýte vždycky na on. Když máte zábavu. No a teda. No a to máte všechno. Jo, takže to by asi bylo z nastavení. Pak tu máte, kolik už mám minut? 3. O, to je to ubíhaj. Máte zbraně, jsou dvě, doplnění, oblečky, nebo jako ne oblečky, nebo helma. Tak to jenom zvyšuje pár věcí, ale to jinak nic. Granáty, medkity a armor. Pardon? Perky, které můžete připínat zbraně, já to tak vždycky rychle projíždím. Pistole, tady to jsou submachine guny už, ale. Levolvery, submachine guny, shotguny, assault rifle. Pardon. Designated Machine Rifle, Light Machine Gun, Sniper Rifle, Grenade Launcher, Rocket Launcher. Počkejte. Tak, to máme zbraně. Já si trošku perky připínat si. OK.
Pak tu máme skilly. Skilly ty doporučuju, ty ti já vydoporučuju na začátek. Čekejte. Tohle jsou bonus prachy. Pak tu questy, ty si rovnou už vyberu. A oni... O, mohli bych si to vylepšit. Pum. Tak. A tu ještě do tohohle. Tutoriál, body count. To je prostě, na tebe útočí animáci, gun game, to ti dává vždycky pohází zbraně. A to si nepochopil, Terminator, že po tobě půjde prostě týpek OP, není to hráč, je to NPC. Objective mod, base defense, něco jako takové to chrání před zbraněma. Train assault, tam musíš na vlak položit bombu a pak přežít. Frontline. Prostě válka, ne s hráčem, ale s NPCčkama opět. Čino to jsou NPCčka, bootler, ještě přijáli. Čím víc vás tu stáhne tuhle hru, tak tím vývojář tady téhle hry, což nejsem já, motivuje tě multiplayeru, takže stavujte tuhle hru, není to reklama. Je to, no jako, způsobem, jo, a nepodpoří mě. No, byl bych rád, kdyby se na tohle video podíval a podpořil mě, ale dobré. Doporučujte tuhle hru. Zombie Invasion, Set Gun Game, Train Assault, se zombíkama, Face Defense Zombie a Frontline Z. My si dáme... Vysvětlení. Easy je normal, normal je hard. A extrém je insane. Já prostě nezáleží, já znamená, jaký máte mod. Je to těžké jak svině a s pistolkama bych to nedoporučoval. Já si dám extrém. Jo, ještě nějaké ability. To a dám. Myslím, že mě tady vybaví. No a... Já už se docela potím. Jo. Já hodně je dobře hrát. Je to easy. Jo, tady ty peníze, co z nich padají, to jsou ty extra bonusy. Pro jistotu lidi jsem musel. Čekejte. Jsem si zvyknul. Yes. Ne, hej, kam to střílím? Čekejte lidi. No. Je to insane, pokud nemáte dobré zbraně, jako je, a bohužel. Ale já jsem teďka udělal chybu, prostě nic to... Já si musím ještě zvyknout. Tady se vám to vylepšuje. No. Tu
Assault. No a já jako je to sice, víte co, uděláme ne, tutoriál si dějte sami, ale ještě vám ukážu ten body count. No a zapíchne tohle video. To říká Graus, jo. Lidi, to se trošku zvoral, no nic. A to bude jedna koruna, co? Jedna korona bude. Ale mě spíš jde o tu ukázku, takže... Dám si skills. Zlepším. Počkejte lidi. No nic lidi, já si myslím, že to tady ukončíme, je to kratičké video, já vím, ale jako první díl, jo vlastně, já jsem chtěl ještě rady, takže první rada, snažte se, jako, já jsem to sice neudělal, ale bylo by dobré, si koupit tady něco za malé peníze. Za reálné malé, jako dneškom, že byste do téhle hry museli investovat, ale jako přivezet to vám lepší zbraň. Neříkám, ale že jsem to udělal, jo? Jenom jsem sledoval YouTube. Samozřejmě tohle je originální video, protože nikdo v Česku, co jsem tak koukal, nenatáčí tuhle hru. No tak já jsem se rozhodl, že jako jediný natočím. Rada dvě. Určitě, pokud body countu nebo to, schovávejte se vždycky do rohu. Tam na vás, jenom když to už máte moc hard, tak prohrajete, ale v začátku to máte úplně jednoduchý. Třetí rada. Kupujte prostě ty virtuální peníze do skillů, nebo do zbraní moc, ne? Protože jako to se vám nevyplatí. Jediná na takový dobrý samopal nebo kulomet. Samopár kulometů, teda... Mám už tu nějaké zbraně. Jaký boost dnes testoval expert Honza? Za A Ford Puma? Nebo za B Ford Kuga? Správnou variantu si nenechám... Tady s tímhle kulometem se začínám. No dobré. Tak čtvrtá rada. Dobré, pět rad. Čtvrtá rada.
nehrajte třeba Hard Mode, když jste nedokončili, když nemáte, když jste ani nedokončili Normal Mode. Jako ne, jako když dokončíte Normal Mode, tak se vám otevře Hardcore. Ale když dokončíte Normal Mode, tak nemyslím si, že budete mít zbraně na to, abyste šli do Hard Modu. Takže lidi, doporučuju nejprve šetřit zbraně třeba v Easy Modu nebo Normal, no a pak až se to rozdíl na ten Hard a Extrém. Pátá rada. Až přijde multiplayer, nesnažte se ho hrát hned. Jako lidi, nevyplatí se to, protože jako sice jsem neviděl, jak ten multiplayer bude vypadat, ale jako bojím se, že vás tam rozstřílí jako zvířatka v kleci. Takže jako bych to vůbec nedoporučoval a radši bych dělal normální dělal bych normální offline minigame. No a to bude asi tak pro tenhle začátek z téhle hry všechno. Dejte like, ať tahle série pokračuje. Samozřejmě nezapomeňte kliknout na zvoneček, aby vám neuniknulo žádné moje další video. Jak říkám, pokud se vám tahle série moc líbila, nebo bude líbit, dejte tady 10 lajků. Když dáte 10 lajků, nebo 5, stačí mi aj 2. A bude mě to motivovat k dalšímu dílu. Omlouvám se. Snažím se číst vaše komentáře. Některé jsou, spíš většina jich je pozitivní, což děkuju. Můžete psát aj rady o hrách a tak dál a tak dál. No to je asi tak všechno. Takže lidi, děkuji, že jste se dívali na moje video a čau.